看见。好。那to či tady ten úkol jsem se rozhodla v češtině, když to je jedno v jakým jazyce, ale... Vlastně tady nic nepíšou, nebo tak, ale zjistila jsem, že tento úkol, že prostě já jí mám dovíst jabko, ale prostě nějaký... A protože zase je nějaký neviditelný úkol. Jsem se vlastně na to nepodívala, ale prostě byl a jela jsem hnedka do Waterdale a ona to měla ten čerej otazník, takže mě napadlo, že to natočím a budeme hledat společně jablíčko a popřívadně někomu ukážu, kde to jabko je. Ale je to dálka, jo? Tady někde by právě měli být fejkovací sady. Takže tam video nebylo v mapě, tak já vám to ukážu v mapě. No, ale musíme to najít, takže... Tak. Takže jdeme na to. Takže tady to jabko má být. A máme ho dovíst do Fjellgrou. Takže ho tam zavezeme. Ne, do Waterdale. Ajajaj. No, tak jdeme do